Dobré ráno, vstávali jsme ve 3:50, teď už je tak 4:45 a čeká nás 222 km, nebo 221 z Olbie do Tortolí. Včera to nebylo vůbec zubatý a nastoupali jsme 3000 metrů. Tady je zubů dost. Tak uvidíme, no. Bude to bolet. Teď je to se jak ty vole, jak se to jmenuje, takový tak ten chleba opečený, topínka. Určitě první defekt, tak jsem zažil já, tady na předním kole. Měli jsme za sebou kolik dohromady, nějakých 315 kiláků a první defekt, tak snad jich, kdyby to byl takovýhle průměr, tak to jde. A jinak jsem na kašli. No, tak na tom jsem moc dobře. Tady mě stehna, tříslá lítka. Hele, jedem zatím 14 hodin 9 minut, 86 kiláků. Ještě tak 3 hodiny. Co se děje? Taková.
Těžký dneska, ty vole. Plnej. Jak jsem říkal, že to bude těžký, tak to bude těžký. 16,5 hodiny, 223,9 mi to ukazuje. Mám to plný pendlík, ale budeme spát, možná o půl dny jsme čekali, tak 4 hodiny. Uvidíme zítra, no. Peklo, ty vole. Nebo se můžeme zeptat tady